Geometrie, strana 23, cvičení 2c, přečteme si zadání. Narýsujte úsečku XY o délce 8 cm 6 mm. Tak, nejdříve si do sešitu tedy musíme zapsat to zadání, ale ne takhle. Tak, jak se to má dělat. Čili délka úsečky, délka úsečky, tak, rovná se, rovná se 8 centimetrů 6 mm. Narysujeme. Dlouhá přímá čára. Narysujeme krajní bod x. Přiložíme nulu ke krajnímu bodu. 8 cm, pozor, ještě nerýsují krajní bod, 6 mm, tady je pět a jeden za to. Tak přesně. Protáhnu. Pojmenuji druhý krajní bod. Y. Narýsoval jsem úsečku XY, jejíž délka je 8 cm, 6 mm. Kdybych to chtěl vyjádřit pouze v milimetrech, tak mohu říct, že jsem narýsoval úsečku XY, jejíž délka je 86 mm. Tak, myslím, že máme hotovo. Teď se dejte do práce vy.